Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 10. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešních reportážích se dozvíte nejen nové, ale hlavně zajímavé informace z Vimperka. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 1. března proběhlo v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku setkání s veřejností, na kterém byla představena studie regenerace sídliště Míru. Ta se zaměřuje především na vznik nových parkovacích míst a chodníků. Projektová dokumentace by měla být dokončena v letošním roce, rekonstrukce samotná by pak podle finančních možností města mohla začít v příštím roce. Další informace k opravám na sídlišti Míru nám prozradil Lukáš Sýs. Ve čtvrtek 1. března proběhlo v Městském kulturním středisku veřejné projednání studie regenerace panelového sídliště Sojčáku, kde pan architekt Kročák se svým týmem představil tři lokality, které bychom rádi v příštím roce realizovali. Je to na základě vlastně podnětů od občanů, kdy na sídlišti, stejně jako i v jiných lokalitách, chybí parkovací místa pro jejich osobní automobily. Ve studii se řeší část z velkého parkoviště v SNP, kde je nyní 42 parkovacích míst. Na tom velkém parkovišti tak by mělo vzniknout dvoupodlažní parkoviště, kdy ve spodní části by mělo být nějakých 65 parkovacích míst, plus železobetonovou deskou by se vyřešilo další patro. Nejednalo by se tedy o parkovací dům, ale vyloženě o skeletovou stavbu, kde by mělo vzniknout další 65 míst. Takže v této lokalitě by mělo vzniknout parkoviště o nějakých 120 místech, 130 místech. Další lokalitou, která se řešila, je ulice Luční. V této ulici chceme hlavně parkování zlegalizovat. To znamená, že ze současných 56 míst parkovací by zde vzniklo 79, takže nárůst o nějakých 23 míst. S tím, že by ulice, jak jsem ji zmínil, byla jednosměrná. A věříme, že to prospěje této lokalitě, protože opravdu lidé nemají kde parkovat. Samozřejmě na zase veřejném projednání zazněly i názory, že by bylo třeba řešit parkovací místa i v jiných částech sídliště. My tyto připomínky vezmeme na zřetel a pokusíme se je zapracovat buď do této studie, anebo do další, kterou bychom případně připravovali. V letošním roce se na sídlišti Míru chceme realizovat na sídlišti Míru parkovací plochy plus autobusovou zastávku, přístřešky kontejnerů v tom místě nad základní školou Smetanová, kde by vlastně od tělocvičny gymnázia až po retardéry v zatáčce, jak se tam říká, u prodejny u Vietnamce, měl být nárůst až o 70 parkovacích míst, takže i toto přispěje jistě k pohodlnějšímu parkování. Víme, že ten problém je a snažíme se ho řešit, jak to jen půjde. Nyní bude probíhat připomínkování ke studii, jak jsme již řekli na veřejném projednání. Žádám obyvatele a občany z nového sídliště panelového, aby mi zasílali na můj e-mail jejich poznatky, připomínky k této lokalitě. Rádi bychom to tam zapracovali. Poté samozřejmě se rozjede mašinérie papírování, vyřizování povolení a věřím, že do příštího roku by tato mašinérie měla být hotová a v příštím roce už to bude jen na tom, abychom sehnali peníze a ty parkovací plochy tam zrealizovali v této části. Dále jsme občany informovali o tom, že budeme dělat a rekonstruovat ve všech panelových domech města Vimperk výtahy. Jedná se vlastně o ulice Čelakovského, Karla Weise, kde se začne ještě letos. V ulici Čelakovského, pokud se to stihne, tak i Karla Weise, pokud ne, tak začátkem příštího roku by se udělala Weisovka. Následně by se pokračovalo na sídlišti, v ulici Mírová, Luční, Krokli, v SNP,
Jedná se celkem o 32 výtahů. Vysoutěžená částka byla za 28 milionů korun, což jsme byli milé překvapeni, že se podařila takováto částka vysoutěžit, a pevně věřím, že výtahy se udělají co nejdříve, se zrekonstruují, protože jsou v žalostném stavu. Osobně jsme si panelové domy procházeli a výtahy jsou v žalostném stavu, takže si jistě už rekonstrukci po letech zaslouží. Myslím si, že to ani občany nebude časově nějak trápit, protože co máme ve smlouvě, tak obnova nebo rekonstrukce jedné výtahové šachty i s kabinou by neměla trvat déle než 3 týdny. Občané o tomto budou včas informováni, aby se na to mohli připravit, že právě v jejich vchodě se bude výtah měnit. Musím přiznat, že mě trošku mrzí účast na veřejném projednání, kde bylo o mnoho méně občanů než před měsícem, když se projednávalo studie starého sídliště. Nevím, asi to bylo i mrazem, který vládl v té době venku, ale asi je to i tou anonymitou sídliště, kdy lidé se nechtějí moc veřejně angažovat a bavit se o těchto věcech. Myslím si, že když probíhala studie před měsícem, tak to veřejné projednání bylo takové konstruktivnější, protože tam přišli skoro všichni obyvatelé toho starého sídliště a myslím si, že tak to by měly vypadat veřejná projednání. Pevně věřím, že až bude příště další veřejné projednání, tak si to lidé již mezi sebou řeknou a ta účast bude větší. Protože lidem by nemělo být jedno, v jaké lokalitě žijí a co se tam bude dělat nebo nedělat. Pořad ke století republiky s názvem Hudba v myšlenkách Masarykových byl připraven na středu 7. března v sále Městského kulturního střediska. V podání loutnisty Jiřího Macka a akordeonistky Jitky Baštové zazněla díla českých a slovenských autorů od 19. století po současnost. Krátkou ukázku z tohoto koncertu uvidíte v následující reportáži. Thank you.
Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu V následující části vysílání uvidíte poslední dva filmy, které natočili studenti střední školy a základní školy Vimperk v Nerudově ulici. Jedním z vyučovaných předmětů oboru mechanik elektrotechnik, který škola nabízí, je aplikovaná výpočetní technika. Ta je vyučována ve třetím a čtvrtém ročníku a je zaměřena na audiovizuální tvorbu. Následující filmy jsou tvorbou žáků třetího ročníku. Hej, čau, Bílá Hubo, jak se máš? No, dobrý, šlo to dneska. Jo, to je dobře. Dobrý auto mám, no. Co to je? Jo. Ale já jsem byl dneska tam na tom místě, kde mi ten nějaký chlap zastřelil moji bývalku, tak jsem ho taky zastřelil touhle kulkou. Ale tak já nějak musím jít, jo. Čau. Kam jdeš, ty Bílá Hubo, vrať se! Hej, pr... Hej. People, the trucks are on route. Let's get to the tunnel and wait. Jaký blázen zase odtravuje. Ano? Miroslave, znáš nějakou Anetku? Ano, znám, to je moje žena. Posílá ti pozdravy ze zahroby. A co to meleš? Moje žena je u nás doma, víš co? Když nebude mít mě, tak nebude mít nikdo. Ale co to říkáš? Víš co, já si tě vyhledám a pak tě dám do blázince. Pusti tě, hledám, už tě mám. Vone v této budově. Tak to teda. Sedni si na tu židli a dělej! A dělej! Proč jsi zabil? Ty zabil moji ženu, já zabiju tebe! Posloucháte Rádio Epigon a my pro vás máme šílenou zprávu. Představte si to, ve Vimperku byl nalezen mrtvý muž a mrtvá žena, a to dokonce v jeden den. Více informací se dozvíte už za malou chvíli. Už ani nevím, proč to vlastně beru. Každý den mě to táhne do větší hloubky. Sám jsem to tak nechtěl, ale úplně mě to pohltilo. We'll be right back.
Hokejový klub Vimperk pořadal v sobotu 3. března již 4. ročník jarního poháru. Hokejového turnaje, který proběhl na ledové ploše zimního stadionu ve Vimperku, se zúčastnily týmy Vimperka, Hodonína, Příbrami a Sušice. Byly vidět výborné zápasy, hlavně finále mezi domácími a mužstvem z Hodonína, ze kterého jsou následující záběry. Byla vynikající podívaná. O turnaji jsme si povídali s Davidem Vinčem. Takže byl to 4. ročník jarního poháru. Letos to byl vlastně první ročník, co jsme odehráli na celé hřiště. Do té doby to bylo vždycky na A, B na stranách, teď to bylo poprvé na celé hřiště. Byl to turnaj celodenní, týmy byly HC Vimperk domácí, HC Vlci Sušice, Drtiči Hodonín a HC Baník Příbram. Systém hrálo se každý s každým, 3x15 minut čistého času a turnaj vlastně začínal ráno v 8 a končil vyhlášením ve 16:45. Tak my jsme na tenhle turnaj se trošku připravili, nám nevycházely poslední zápasy mistráků, mistrovský soutěže jsme bohužel poslední zápasy prohrávali a nebylo to vůbec ono. Na tenhle turnaj jsme se trošku připravili, trošku jsme ty kluky chtěli namotivovat, že to je domácí turnaj, přišli jsem hodně. Lidi se na ně podívá známí, babičky, dědové, tak jak to vždycky bývá. A docela se to povedlo, hráli opravdu hezky, hráli s chutí. A turnaj jsme vyhráli, ve finále jsme porazili Hodonín 6-5 a pro nás to bylo vlastně na první zlatá medaile v turnaji, vždycky jsme byli druhý, třetí. Tak začínali jsme hned ráno v 8 ze Sušicí, to je vždycky takový, jak jsme hráli v těch 8, tak plno dětí ještě spí, že ty se probouzejí díl, takže to, z toho jsem měl strach, ale zvládli jsme to dobře, tam jsme přečili tu Sušici v pohybu, podařilo se střelit hezké góly, ale hlavně tam bylo vidět to pohyb, lepší pohyb, nasazení, lepší bruslení, vyhráli jsme 11-3, první zápas to byl takový odraz do toho turnaje. V druhém zápase jsme hráli s Příbramí, s kterou jsme ještě nehráli. Příbram hrála pro mě fakt hezký hokej, měla tam plno šikovných kluků a pro mě jako to byl fakt takový tým, kde jeden z nejvýrovnějších týmů a měl i jeden z nejvýrovnějších výsledků. Takže jako s tou Příbramí to bylo pro mě těžký, tam jsme dobře začali, pak Příbram dotáhla, nakonec jsme to dotáhli do stavu 8-5 pro nás a vlastně po tomhle zápase jsme viděli, že nás čeká finále, který jsme hráli s Hodonínem. A v tom finále jsme vyhráli 6-5, ale to fakt bylo na houpačce od první minuty do poslední nahoru dolů a skóre se přelejvalo. To bylo takový to finále, jak přesně to vyšlo, tak jak má být. Turnaj, opět to byla práce kolem. Tentokrát bych hodně vyzvihnul tady kolegu Vojtu Hoříku, který to měl teď tentokrát hodně na hrbu a postaral se o to úplně výborně. Jinak celý turnaj z těch ohlasů, ať to bylo s Příbrami ze Sušice nebo z Hodonína, byly ohlasy jenom kladné, že se tady všem líbilo, děti byly spokojení, byly nádherné medaile, byly velké poháry za každý umístění, každý si něco odvez. Neexistovalo, že když ten tým skončil čtvrtý, že nic nedostal. Všichni dostali medaile, diplomy, poháry. A myslím si, že to fungovalo, ať to prostě to vezmu přes ty rozhodčí, přes ty hráče, co byli na ledě, tak v hledišti, v rodiče, výborná atmosféra. Nemůžu říct jediný něco, co by se na tom turnaji nepovedlo. Vždycky je něco, co se dá udělat líp, ale jako za mě a podle i těch ohlasů to fakt vyšlo dobře. Měl jsem z toho strach z toho důvodu, jaký byly ty zápasy před tím turnajem, ale musím říct, že nebyli jsme ani kompletní, byl nemocný Filip Drabešu, který patří jedním z nejlepších hráčů tady u nás, bohužel měl chřipku, takže to byl další problém. A prostě jsem si nějakým způsobem, pořád jsem se toho trošku bál, ale když to teď vezmu, prostě to nějak shrnu, tak tam nebyl slabší článek ten turnaj. Tam fakt ty kluci, jestli to bylo tím, že věděli ty medaile, viděli poháry, hrozně se vyhecovali, my trenéři jsme tomu trošku pomohli a prostě se hnali dopředu a nebyl tam žádný, že bych mohl jako na někoho být za ten den naštvený, že tam mohl být něco líp. Fakt jsem, jako za mě velká spokojenost s tím, co oni ty tři zápasy předvedli. Za prvý tři zápasy za den na celý, to je docela fuška pro ně v těchto letech. Za druhý hráli na co momentálně mají, ale mě přesvědčili o tom, že to tam v nich je, že jsme něco natrénovali, že jsme se tady nescházeli zbytečně, že celou dobu od té přípravy nějakým způsobem se tady od toho léta, co se scházíme, tak mě prostě utvrdili v tom, že za ten rok jsme udělali kus velký práce. Jo? Opět, když se pouštím doma videa, co jsme trénovali v září, teď je tam hrozný posun a já jsem za to jenom rád, že ty kluci chtějí pracovat a že je to žene dopředu.
Tak, já jako říkám, já nejsem zastánce nějakých v téhle kategorii honit si někde výsledky, honit si triko v těle dětech, protože říkám, pro ty děti mají před sebou mraky práce, mraky času ještě, aby se zdokonalovali, všechno se odvíjí, aby potom zvládli přechod ve 14-15 letech. Teď je to pořád jenom hra. Samozřejmě ty výsledky nějakým způsobem člověk musí brát. Pro mě osobně ta sezona, když to vezmu od září, je jenom pozitivní. Jo, je pozitivní, je teda pravda, že teď poslední ten měsíc před tím turnajem jsem nebyl nadšený, nebyl jsem spokojený s týmem, ale pořád to bere člověk, že jsou to děti, že jsou prostě jednou to mají tak, po druhý jinak a prostě možná už těch tréninků je na ně i moc, protože jsme počítali, že těch tréninků máme mraky, jo, jedeme i celý léto a možná to bylo i trošku na můj vrub, na moje triko, že jsem to trošku v létě přepísk a teď ty děti už nemají tolik prostě tu chuť, proto jsem taky se poučil do příštích let, ale jako celkem s těma všema dětma, který tady máme, tak od těch trenérů je spokojenost, je to jenom pozitivní za tu sezónu, zatím dosavadní. Teď nás čeká ještě dva zápasy, čekají nás, teď v sobotu jedeme na mistrák na motor Český Budějce a 17. března končíme doma se Strakonicema, tím končí sezóna. Poněvadž jsme měli hrát ještě 24. v Milecku, to jsme si předehráli, máme tady i ples, takže to spíš bude se všechno směřovat tak k tomu plesu a hlavně potom už se rozpouští let tady a jet někam na turnaj v půlce dubna, když není člověk na ledě, to si myslím, že není zrovna ideální, ale hlavně si myslím, že za mě, co vím takhle, co cítím v té kabině, tak už všichni chceme klid a už si chceme chvíli od toho hokeje odpočinout. Následující sezóna bude, my končíme teď toho 23. března, tím skončíme posledním tréninkem. Dětem dávám volno celý duben, květen, červen budeme mít letní přípravu ve stylu, že prostě se nějakým způsobem budeme scházet, tady to budou fotbaly, hokejbaly, chci do tělocvičiny chodit s nima, máme tam jednou týdně let v Budějkách a pak dostanou celý prázdniny volno. Dostanou volno červené, srpen a potom bychom se od září měli sejít tady normálně na klasické Vimperku s tím, že my přecházíme vlastně do mladších žáků a budeme příští rok spojení s ročníkem 07 a budeme hrát ligu mladších žáků v sezóně vlastně 2018-2019. K poslednímu utkání základní části krajské ligy zajížděli vimperští hokejisté v neděli 4. března na let Jindřichova Hradce a po sobotě bylo jasné, že se na kýženou čtvrtou příčku nedostanou, jelikož měli horší vzájemnou bilanci s Veselým. Domácí ještě urputně bojovali o účast první osmičce. Ve vyrovnaném duelu se dlouho diváci žádné branky nedočkali, až ve druhé třetině dostal vimperské do vedení Binder. Domácí se však ještě před koncem druhého dějství podařilo vyrovnat. I ve třetí třetině golmani královali a nepustili za svá záda žádnou střelu a tak se prodlužovalo. Utkání se dostalo až do nájezdů a v nich získali důležitý bod domácí, kteří tak proklouzli do play-off. Vimperští skončili na 5. místě a podle tabulky tedy narazí na 4. Veselí nad Lužnicí, i když ve hře byla ještě možnost jít na Milevsko. To však jen v tom případě, kdyby Strakonice šli do baráže o druhou ligu. Strakoničtí však pokračují v play-off v kraji. Série startuje na ledě Veselí nad Lužnicí a hraje se v pátek od 19 hodin. Odvetné utkání se hraje ve Vimperku v neděli 11. března od 17 hodin. Pokud by nebylo po dvou zápasech rozhodnuto, třetí zápas by se pak hrál znovu Veselí nad Lužnicí. Maškarní karneval s Beritem je připraven na neděli 11. března v sále Městského kulturního střediska v Vimperku. Za pomoci skupiny historického šermu Berit a jejich přátel proměníme od 15 hodin sál kulturního střediska ve strašidelný zámek. Australský dokumentární film Hora bude promítán v úterý 13. března od 20 hodin. Snímek je oslňující analýzou naší posedlosti horami. Ještě před 300 lety byly snahy zdolat horské vrcholy považovány za něco velmi blízkého šílenství. Nikdo tehdy nepředpokládal, že by divoká a opuštěná horská krajina mohla nikoho zajímat. Vrcholy hor byly považovány za místa, kde sídlí nebezpečí. Nikdo je nevnímal jako místa plná krásy. Proč jsou nyní horami přitahovány miliony lidí? Dokument Hora nám ukazuje okouzlující sílu výšin a jejich věčnou moc, se kterou formují naše životy i naše sny.
Šestý díl cyklu Vimperské erbovní rody je připraven v kavárně ve Skále na pátek 16. března od 19 hodin. Tématem další z přednášek Ladislava Čepičky je Petr Vok z Rožmberka. Vše, co jsme měli připraveno, jste už viděli a my vám děkujeme za shlédnutí našeho vysílání. Těšíme se, až se s vámi opět uvidíme při dalším vysílání televizního studia Epigon.